No, takže já jsem se skoro vůbec nevyspal. Spalo se dost hrozně. A nejdřív jsem se do toho kufru nemohl naskládat, protože to prostě není dostatečně dlouhý, na mých 170 cm. Pak jsem tam našel nějakou diagonálu. Ale madrace mi moc nepomohla. Takže záda jako úplně mínus. A furt jsem se převaloval. A jako docela katastrofa. A během noci se ještě docela ochladilo, takže jsem se postupně povoblíkal do spacáku, ale jako v pohodě, nebyla taková zima jako včera. Nicméně mám hroznou radost, že jsem to dal. Já jsem si to chtěl zkusit. A právě jsem si říkal, jestli si dám 2 noci takhle v autě nebo 1. A dám si jenom 1. Ale dnešek je speciální v tom, že nemám ubytování vymyšlený. Zatím jsem už vždycky měl ubytování buď zabukovaný, nebo vymyšlený a dokonce někdy na 2 dny dopředu a dneska nemám nic. Tak, teďka je asi 6 hodin ráno, ten východ slunce jde hrozně rychle. A já to tady dobalím, protože to auto aktuálně vypadá, že vím, že je bezdomovec, což je technicky za to pravda. Dám asi rychlou mini snídaní protein oat porridge na posilnění a chtěl jsem jet do Page na pumpu. Včera jsem tam tankoval, je to tady odsaď asi 5 minut a viděl jsem tam úplně skvělý donaty a obrovský hrnky na kafe. Akorát se bojím, že budou zvírat až později. A já se nemůžu zdržovat, protože mě čeká teďka 2,5 hodiny jízdy směrem do Grand Canyonu. To včerejší video jsem střílel asi 2,5 hodiny a v tuhle chvíli ještě furt není hotový. I když už mi zbývá kousek, takže dneska si to zkusím udělat jednodušší. Jinak to auto má nějakou úplně divnou pojistku na zadní dveře, kterou jsem doteďka nepochopil, jak ji vypnout. A já jsem prostě ráno, když jsem se probudil před chvílí, já jsem nemohl z auta vystoupit zadníma dveřma. Prostě nešli otevřít. Dokonce ani když jsem zmáčknul to tlačítko na odemknutí celého auta, prostě nešli otevřít. Ale mám pocit, že fungují jenom, když jsou otevřený dveře řidiče nebo něco takového. Fakt šílený. Každopádně baví mě ten internet, protože ho prostě furt nemám, protože není signál. Ale přes noc záhadně přišly zprávy od vás. Se to asi připojilo prostě na 5 minut. A to se tamhle dívám na vysílač. Tak asi vysílá něco jiného než 4G a 5G. No takže dneska, až dojedu do visitor centra Grand Canyonu, tak se připojím na Wi-Fi a první věc je, že si najdu nějaký motel na dnešní večer. Protože dneska to budu dělat zase obráceně, jako jsem to dělal vlastně v podstatě tak, jak jsem to udělal první den. Takže dojedu do Grand Canyonu, dneska budu hajkovat Grand Canyon, večer se tam někde v blízkosti ubytuju. V blízkosti může znamenat klidně i do 2 hodin jízdy. No a zítra mě pak nakonec čeká finální road trip do Las Vegas, kde konečně jdu do hotelu a přijede Viktor. Čeká nás víkend s Viktorem. Yes, kámo, takže na pumpě měli otevřeno, takže jsem si dal velký americký kafe s vanilkovým mlíkem a Boston Cream Donut, ten s ním. Pak si tady umyju zuby, protože mají krásný čistý záchody se super umyvadlama. A jak už víte, tak v kempu netekla voda žádná. A pak vyrazím na cestu, 2,5 hodiny do Grand Canyonu. Uvidíme se tam. Do Grand Canyonu konečně, právě jsem ve visitor centru a visitor centrum ale otvírá až 9 hodin, což je teda za 15 minut.
upřímně nevím, jestli tam něco teďka potřebuju, protože mapu už jsem dostal. A bylo to vtipný, protože já jsem přijel autem ze západu v podstatě sem. Proč to říká East Entrance, když je to na západě? Já jsem přijel z východu a tady jsem si koupil vstupenku, respektive je to povolení vjezdu pro jeden automobil na týden za $35. A byl tam Ranger a nabídl mi tuhletu mapu. Říkal, že jak už jsem několikrát zmiňoval, že není signál, tak abych trefil do Visitor Centra, což je docela vtipný, protože mezi tímhletím místem a tím Visitor Centrem nevede žádná jiná než jediná tato cesta, ze který nejde uhnout. A tak mě to trochu pobavilo. Mě to taky pobavilo, Tomáši, když jsi si právě spletl západ s východem. Každopádně teďka jsem tady a asi si dneska dám jenom ten Rim Trail na vrcholku toho Grand Canyonu a půjdu asi odsaď až sem a pak se zpátky vrátím autobusem, což je ten červený a ten modrý. A tohle by mělo trvat zhruba 4 hodiny chůze a zpátky teda busem asi 20 minut, myslím, psali. Vtipný je, že teda furt nemůžu najít Wi-Fi ani signál. Doufám, že třeba víc bude ve Village, tam by prý měly být nějaké jako restaurace a obchody, tak tam snad bude nějaká Wi-Fi. Čekal jsem, že bude ve Visitor Centru a není zapnutá. Možná ji zapnou, až otevřou samotný Visitor Centrum. Tak jak jsem říkal, půjdu odsaď až na jedničku pěšky, tady tuhle ten trail, 4 hodinky a zpátky to teda není 20 minut, ale 70 autobusem. A asi dneska nepůjdu dolů do Grand Canyonu a zpátky nahoru, protože si nejsem jistý, jestli bych to za jeden den stihnul, anebo jestli bych nechcípnul na vedro. Vtipný taky je, že tady mají ty stanice na doplňování vody, jako měli v obou předcházejících parcích, ale jsou u nich, co je důležité, jsou vypnuté na zimu, ale nic z nich neteče. Tak nevím, jestli začátek května je zima furt, ale je tady furt nejtepleji za poslední 4 dny, co jsem měl. Tak já si jdu ještě doplnit vodu z mého galonového barelu, co mám v autě, a vyrazím na cestu. Mise najít Wi-Fi a zabukovat si motel na dnešní večer. OK, takže třetí do party, velká díra v zemi, a.k.a. Grand Canyon. Ale musím říct, že je to fakt jako enormní. To se nedá fakt popsat, ani to video tomu podle mě neudělá službu, protože myslím, že všichni jsme viděli fotky Grand Canyonu na internetu a tohle je v podstatě to stejné, když se na to díváte, ale naživo je to neskutečný. Ta velikost, dálka, hloubka, všechny dimenze. Zase něco jiného, než jsem viděl poslední 2 dny. Zároveň si ale nemyslím, že by to byl zlatý hřeb. Já jsem si nejvíc těšil do Zionu a taky se mi nejvíc líbil. Grand Canyon je celosvětově známý asi kvůli té velikosti, té grandioznosti, ale myslím si, že ten Zion ho hravě přebije tou krásou té přírody a těma hajkama, který nabízí. Jinak, možná už jsem to říkal, ale dnešní den asi bude spíš pohodovější, že si dám jenom ten Rim Trail, takže v podstatě po rovině, po té vrstevnici nahoře, takže to nebude nic náročného, jako poslední 3 dny, protože je to fakt strašně hluboký a obecné doporučení je nehajkovat dolů a nahoru během jednoho dne.
většinou je to, co lidi dělají, nebo by se mělo dělat, je, že jeden den jdete dolů, tam přenocujete buď ve stanu, nebo je tam nějaký jedno ubytování hrozně drahý a potom druhý den jdete nahoru. Je pravda, že ty teploty hrozně rychle stoupají. Já jako jsem přijel a hodně foukal vítr, bylo to jako na bundu, i když mnohem tepleji než v Utahu. Během 20 minut už to bylo na mikinu a teďka po další půl hodině už přemýšlím, že si tu mikinu sundám. Asi proto je to nebezpečné. Tam píšou, že jako nehajkovat do kanionu mezi 10. dopoledne a 4. odpoledne. Že se ty teploty můžou šplhat strašně vysoko, přes 40 k 50. OK, tak přeci jenom si dám jeden kratolinký trail. 20 minut dolů, 20 nahoru, jestli jsem to správně pochopil. Nebudem to dneska už přehánět. To je jenom k místu zvaný Upper Tunnel, horní tunel. A pak se dá pokračovat postupně až dolů, samozřejmě do kanionu, ale jdeme jenom na tu první horní stanici. Tyjo, to je bizar, tady někdo chodí normálně s koněma, jako po téhletý stezce. To musí být masakr. Tak jo, Upper Tunnel. To byla pohodička, pardon, pohodinda. A já si myslím, že je čas na banán a nebudem to přehánět, jak už jsem řekl. Vtipná věc, já jsem asi došel až do toho Lower Tunnelu, že ten upper byl tak hrozně blízko, že já jsem se ho ani nevšiml, že čumím do země, jak už jsem vyplivnutý, a došel jsem prostě až k tomu nižšímu. Každopádně to teda bylo divný, co na té mapě psali ty časové odhady, protože mě to zabralo snad 45 minut tam a zpátky, tomu spodnímu nebo tak něco, nevím. Každopádně už docela chápu ty doporučení nechat si jeden celý den na kompletní sestup a jeden celý den na kompletní výšlap, protože jsem byl v podstatě opravdu jenom na začátku toho sestupu a už mi ta cesta zpátky dala solidně zabrat. Jako já vím, že si trošku protiřečím, že to byla zase jenom hodina, ale jsem šel docela v tempu a nedokážu si představit, že bych v takovém tempu šel třeba 4 hodiny. To ani náhodou. A je tady hrozně suchý vzduch. Mám úplně jako vysušený rty. A mě trošku i svědí uvnitř nosu sliznice.
prostě i když piju, tak je to strašně cítit. Konečně nějaká zábava, že teď jsem šel asi 20 minut v podstatě po cyklostezce na inliney, ještě uprostřed takového lesíku, vypadalo to jak v Chorvatsku a byla to hrozná nuda. Tak konečně trošku zábavný trail s výhledama. Ale myslím si ho nevšimnu. Tak už to mám za sebou. Došel jsem z Visitor centra až do Hermit's Rest. A je 13:30, já jsem vycházel někdy v těch 8. Až na tu jednu výjimku dolů a nahoru. Tak jsem docela rád, že ten hike byl dneska vlastně jenom po rovině. Ubytko furt nemám koupený, protože jsem prostě už asi 24 hodin bez internetu. A internet jsem tady zatím nenašel. Nicméně se přes den nachytřil čtením v mapě a prej je internet, že musím do village a tam najít market a tam bude internet za free, prej. A to mě vůbec nevadí, protože já stejně odsaď pojedu autobusem zpátky a tady bych musel přestupovat z červený na modrou lineu, která mě odveze na parkoviště. Takže se tam za chvilku dostanu. Teďka je čas na oběd. K obědu mám tu nějaký salát. Není to sice nekton, takže se omlouvám Natálie, ale nekton mě naučil, po čem hnedka jít, když jsem první den přišel do toho Walmartu. Ano, už to tahám sebou od neděle. A teď jsem si ještě koupil tady Iced Coffee Dunkins, což je mimochodem vtipný, protože já už si asi 2 dny se mi zbíhají sliny na takovou plechovku Starbucks Coffee Based Energy Drink. Vůbec nevím, co to je, ale mám to hroznou chuť, je to asi 600 ml plechovka, takže to hrozně potřebuju, takže si to dám podle mě dneska za odměnu, když se mi podaří najít ubytko a dojet tam. Tak já jdu teda na to jídlo a tady Harrisona si nevšímejte, ten mi jenom dělá v klidu potichu společnost. Spork included, yay! OK, já jsem si sice vzal nový brejle dneska, jo, ale ty už jsou taky plný. Takže trvalo asi 30 minut dojet z toho Hermit's Restu do Village Transfer. A já jsem si myslel, že už tam najdu ten market, ale to normálně hrozně zkresluje ta velká mapa, takže já jsem musel přestoupit na ten druhý bus a projet celou Village, což bylo dalších asi 35 minut, než jsem se dostal k marketu, kde je teda Wi-Fi. A teď jsem si konečně zabukoval ubytko na dnešní večer ve městečku Williams, asi 50 mil jižně. Úplně jiný, než jsem si původně našel v Praze, to už snad myslím bylo plný, anebo mělo asi 4násobnou cenu, takže to nic, ale to vůbec nevadí. Jo, a přišel jsem o streak na Duolingo kvůli včerejšku, tak mě to trochu mrzí. No tak hotovo. Hele, Starbucks jsem sice nesehnal, ale musím tam teda poslat za odměnu druhou Arizonku, 650 ml. A teď už nám zbývá jenom dojet hodinu
cesty 50 mil jižně do Williamsu na ubytko a udělat si pohodu. Tak zatím zdar. Tak, já už jsem dorazil na ubytko ve Williamsu. Tady si dám večeři šampionu. Já jsem si ani nic nekupoval, protože já už to chci spotřebovat a hlavně už na to mám chuť asi 2 dny. A výhoda Arizony je, že se mi to tady v autě trošku rozteklo během toho, co jsem hajkoval nad Grand Canyonem. Takže teď si dám do brudku. Spotřebuju ty poslední 2 vejgly, co mám. A potom se ještě půjdeme podívat, jaké milé překvapení mě moje random vybrané ubytování nachystalo. Zapomněl bych si vydat z ledničky Arizonku. Tak tohle si dneska zasloužím. Já vím, že dělám jako kdybych byl 90 dnů někde na Survivoru, jo. Ale ten včerejšek mě fakt stačil bohatě. Takže já jsem dneska strašně rád, že tady mám koupelnu a dokonce 2 postele. A já už jsem po výřivce, po bazénu, po sprše, vyvoněnej. Teďka už si dám jenom pohodu a zítra už mám jenom road trip den směrem do Vegas. A cesta by měla trvat 5 až 6 hodin čistý jízdy. Dám si tam určitě 1 nebo 2 pauzy. Dostal jsem tip, že městečko Kingman těsně před Vegas je prej pěkný, tak uvidíme, co tam objevíme. A večer už přijede Viktor a začíná chlapský víkend.